Platí, no. Jedna. Ten. Co už máš hodně? Moc tam. Jsme v polovině času, takže budete muset ty míčky asi sbírat. A dívej, co děláš, vole? No. Ta byla zrovna za dva. Ty jsi se dostal hrozně jako... Já taky dobře. To na závěr mi to dost uteklo. Tam máš ještě míček. Daleko. Jako dlouho jsem vedl, ale ten závěr se mi moc nepovedl. Já jsem měl dobrý finish, si myslím. Šikovný na ruce, no.